Na začátku každého vysílání. Už tam huláká. Hlavního zápasu. Máka Zajku, Máka Zajku. Určitě ho chcete sledovat, jinak byste nesledovali dnešní. On se ještě houpe jak Magor, víš, to jsou takový ty. Ty jsi mě vlastně kopnul, vej. Chápu, no, dvojciferný IQ tohle nepobere. Ne? To je tady začít vyvádět, no. Tak máš rád Egypt? Máš, ne? Telefoním hovoru, ne. Který právě teď začínají, takže přátelé. Kam on jak jednorožec, ty vole, ten Bejr. Já vás vítám u dnešní reakce na Before the Clash. Dneska Bejr a Soukup, a lidi se mě ptají, proč tam nejsou 4 lidi dneska. Já si myslím, že Bejr je tak za 5 lidí. Já jsem strašně rád, že se vám líbí moje reakce na Before the Clash. Tak jsem se rozhodl, že budu tady největší reakční channel na Before the Clash. A vždycky vám přinesu jen to nejdůležitější z Beforeu. Nezapomeňte, že máte v popisu videa odkaz, přes který můžete koupit pay-per-views a můžete tím podpořit moji tvorbu. Samozřejmě můžete podpořit i tím, že použijete slovový kód MGFITMAN5 na Jim Beamu. Platí i na Slovensko. A samozřejmě můžete podpořit i tím, že dáte like na tohle video, že dáte odběr se zvonečkem, napíšete hezký komentář. A video dokoukáte až do konce a budete ho třeba sdílet. A nezapomeňte, že streamu každý den na kick.com/mgfitman, kde můžeš vidět live reakci na Before the Clash. Tak doraž. Petardy, brosky. Co je? Teď to mělo začít. Já vám říkám, že nemůžou spacifikovat Bejra. Jsem to nestihl. Stihl jsem to. Yes. Hezký večer. Kámo, nedělej mi, že nedošel Bejr, kámo. Mediální magnát a majitel televize Barrandov. Mediální magnát, magnetofon. Ahoj Mirku. Ahoj Jakube. A tvým soupeřem bude Aleš Bejr. Co říkáš na to, že zatím Aleš tady není? No já nevím, on Aleš asi dorazí a zase bude vyvádět, no. To lze očekávat. A na to, že jakoby vědí, jaký je Bejr, tak mají docela jako malej stůl, ne? Na začátku každého vysílání no, poděkovat něco... našim partnerům a já už... Hele, už tam huláka. Pozadí tvého soupeře, psychopata Bejra. Už tam je čet, já to věděl. Už tam huláka. Zas bude hrozně řovat, nebude si... Bejra nemusíš vidět, Bejra jenom slyšíš. Jo jo, tak na to už jsme zvyklí, bych řekl. Hele, hele, speaker už je nervózní, vol. Protože už jde Bejr. Si můžete vsadit i na naše zápasy. Čet, nevsázejte, ale kupte si pay-per-views přes země, koukněte se na Clash, užijte si srandu a chillujte si. A už nám vedou našeho hele, další... Hele, už ho vedou, čet. Druhou tvář hlavního zápasu. Aleš, Máka Zajku, Máka Zajku. Tak, Aleši, Máka Zajku, let's go, chat, mají. Posaď se k nám. Zase Máka Zajka. Tak, můžeme... Se můžeme... Ale kámo, jestli ho nebudou držet, tak on udělá brikulej v té kazajce. Zeptat, proč mám kazajku, jakože, proč mám sedni kazajku? Sedni si, nebo budeš stát celou dobu? Já se tě ptám, proč mám kazajku? Budeš stát celou dobu? Kde Lesíček mě zajímá? Jediný, co zajímá, je Lesíček. Já vám říkám, Bejr je zamilovaný do Lesiho. Tomáš má práci, Tomáš je za neprázdný. Jo, on má práci. Turnaj už je za chviličku, takže práce je jako na kostele. Jo, Aleši, posaď se. Můžeš si tam prosím tě, že tu čepici někdo? Kurva, když tady nemůžu ani kurva do čepice. Máš to hezky otlačený, tak jo, pojď, sedni si, sedni si. Má tam topení na tom čele. Tak tam má ty vlnky, je. To vidíme všichni. Proč jsi v kazajce, Aleši? To si řekni možná sám, ne? Tady nemáš tady ochranka? Jo, já to nevymyslel na mě, koukej. Dobrý, tak jsem se na to podíval, jo? No dobrý, jak jsem se na to podíval, co máš za problém? Tak Aleši, je to asi nějakým způsobem i kvůli tvýmu chování, jak se chováš. Ve svém věku táhne ti napade. A chováš se, jak se chováš, no. Dobrý, tak jsem rád, že mi to řekl. Je to divný, že tam není Lesy. No cap, ale prostě Lesy je frajer. Neříkám, že je speaker špatnej, ale Lesy je prostě Lesy. Aleši, nejdeš dobrým příkladem, nejdeš dobrým příkladem. Co jsi ty mojkovo? Já ještě tatínkem nejsem. Začátku, já ještě tatínkem nejsem. Já jsem se do hezlu, Čop, který nabízí sladkosti. Ten Bejr je prostě močál, ty vole, magor. Naším dalším partnerem je spolek... On je rád v té pozici, že mu to dělá dobře, on to má rád. Já věřím, že doma s dcerou, nebo co má za dítě, bude prostě skvělej táta, bude se chovat dobře, bude úplně v pohodě. Ale má takovouhle image, žije život ve filmu a tak to prostě má, jako. Proti rakovině. Což je... Ale jako tohle by nemusel dělat, no. Tak asi odvolávám, co jsem řekl. Druhá největší hala v České republice. Naplněná. Si nevím přesně, jaký to musí být v kazajce, jako by nemůžeš nic. Kazajka. Perfektní, je to perfektní. To jsme rádi. To, odpovědět? To jsme rádi. Přátelé, takže to je všechno, co se týká lístku. Myslím si, že to rozhodování není nějaké těžké. Určitě ho chcete sledovat, jinak byste nesledovali dnešní. On se ještě houpe jak Magor, víš, to jsou takový ty.
na Clash of the Stars 3, tady máme ještě motivy z tohoto turnaje, kde si prohrál v Thai... Kam on to schazuje schválně, ten Magor? V Thai boxu s Filipem Grznárem. No tak já poprosím produkci, až to někdo nadá. Já ti ho nadávat nebudu. Tak to, tady ne, tak to tady nesmíš rozbíjet, ale... Co bychom jako rozvázali? Co si o to myslíte? Tak nadáme Alešovi port. On to schazuje schválně, aby mu sundali tu kazajku. A budeme pokračovat. Efektní. My jsme skončili u tvého posledního zápasu, který jsi měl na Clash of the Stars 3 s Filipem Grznárem v thaiboxu. Proč ti tam rozhodčí skočil na krk a hodil na zem? Tak no tomu to jo, jsme no. se už vyjadřovali. Bylo to řekni ještě jednou, ty jsi tady nejchytřejší. A nejsem nejchytřejší. Jsi nejchytřejší ze všech. Byla to napsaný, ne? Jak jsi to přečti? Byla to rozhodčího chyba. A my s tím souhlasíme. A možná mě to vede k další otázce. Měl by si zájem o zápas, o rematch třeba s Filipem Grznárem teda, když ten první zápas nedopadl tak, jak já měl jsem chtěl Lesíčka, víš, první já chci Lesíčka. Lesíček to byl domluvený, jsem zákazně napadl, že to taky byl, víš, že se tomu smál, ty moťko, že jo? Jo, já jsem se tomu smál, byl s tou vesel. A to jsem se naposledně se směl nejlíp, kamarádičku. Jsi se tomu smál. Ty pocity před zápasem. Počkej, když se za Romírem. Musíš dodržovat toho moderátora, pak si budeme povídat. Jo, jo, jo. Já jako musím dodržovat, to není pro ně moderátor. Nectí žádný pravidla, no, to je u něj normálně. To já jsem to viděl, jak si, ty, no, já jsem tam u toho stál, jak jste se, jak jste se poprali s Tomášem, to jsem u toho stál, tak to no. On to nečekal, že jo. A ten Soukup je docela sympatický, já nevím, proč tolik lidí nemá rádo, jakoby. Ty jsi měl vlastně kop, víš? Co? Ty jsi měl vlastně kopnul, víš? Myslíš? No. Myslíš? Zajímka jenom. Byla taková, vidíš, ochutnávička. A jsi to ustál, ty jsi to vodička. Do výdechu. Vodička, víš? Ty se připravíme. Rukama. Navrhoval jsi zápas ty proti mě. Denu Stevie Twix, to si navrhoval. Dva. Ale jak viděl se s ním zeptat? Ale já bych s tebou, Aleši, nemohl. Já nemohu zápasit s někým, kdo má dvojciferné IQ. Aha. To už jsem bohužel zmínil jednou a platí to i v případě kluka s kamením. Jo. To bohužel. Kluci, neblbněte, ty mě už to nebaví. Tady si myslím, jestli se třeba jako speaker nebojí, vole, kluka s kamením, protože vymlouvat se na to, že nepoješ fajtit s někým, kdo má dvouciferný IQ, reálně měla být třeba výhoda, ne? Jakože... Dvouciferný to je kolik? Máš náběh na Einsteina. Ty vole, ty zasraná mučko, vole, skurná, vole, vjebaná, perfektní. Musím mu toho tady bejt. Vím o tobě. Takže jak často ses udržoval v kondici, jak často si třeba trénoval bojový sporty za tu dobu? Můžu mě dohodit kanapu, vole, aby tady možná zavřela trošku hubu, vole. Má to tady někdo do píči, vole, kurva. A pak mi to ještě může někdo opakovat. Chápu, no, dvojciferný IQ tohle nepobere hned, no. Kluci. Tak já nevím, mám ti to říct. A to tady někdo píči tady, kurva, nebo ne? Co řveš? Co nic, se děje? Nic. No. On normálně, kdyby ho pustili ze školky Bejra normálně, já nevím. To je normální, tak to každý boxer ví, když je posilovná box, tak to musí být dvojfázově, to má ale stejný, že jo? Co napiju, jo? Napij se. Lekse, nebo ne? Vynikající. To nějak z těch postřehnu, jestli se lek. Box, tak to musí být dvojfázově, to má ale stejný, že jo? Co napiju, jo? A nic to s ním neudělalo, kámo, se speakerem. Se. Vůbec nic. Jak tě tohle cestování třeba omezuje nebo neomezuje v tvý přípravě? Máš na to vůbec čas? Takový, jak bys chtěl kvůli tomu svému cestování? Počkej, ještě mi se mi zeptal, jak jsi to říkal tu otázku? Kámo, co je s tím Bejrem, ty vole? To je marný, Jaromíre, tady je to marný. No ne, Aleš má rád. Dvojciferní číslo, ne? Počkej, máš rád. To znamená do stovky. Dvojciferní znamená do stovky. Tak já to musím, vole, pobrat. Nezvi furt. Co jsi to po mně chtěl? A co jako? Na Egypt, vole, na Egypt, že tam rád jezdíš, že si tam trénuješ. No, tak si řvej. Já si můžu, jak chci. No, tak si řvej. Jsi fakt miglej. Jak miglej? Já se ti ptá na Egypt. Tady ten močá, takhle píš, tak se, dvojciferní číslo. Tak se soustřeď na Egypt. Dobrý, tak no, až tobě máš řekneš, to tam rád, je to pěkná číslo. Země, no tak... Dvojciferní číslo. Je ti to jedno, viď? Asi jo. Je ti to jedno, až ti tady ten močá řekne, vy jste spolu kamarádičku, ve. Já jsem viděl vaše pořády. Vaše pořády. Jsi tam byl, ty se Jaromíra Soukupa, spolu si tam jedete politiku. Jak? Politiku, vole. No vy dva sem skoro objímáte. Kamarádičku, ve, spolu. Ale Lesíček. No. A máš to. Co já, vole, to je tvůj pořád. No. A vadí ti to, nebo jako co? Nevím, ti to říkám. Ten je skvělej Soukup, kámo. Tak ty, to je, hraješ divadlo. Ty se tě ptal na Egypt, a tady začneš vyvádět. No. Tak máš rád Egypt? Máš, ne? Ne. No. Nemám. Já jo. No, máš to. Já jo. Co se stalo, Aleši, proč si na Jaromíra vystartoval tehdy při tom natáčení? Tak Jaromír říkal, že mě cvakne, že jo? Že mě cvakne... že mě cvakne, vole. Že mě cvakne, no. Nevím si, jak to formuloval, že mě prostě cvakne. Je to tak, Jaromíre? Kecáš, ty.
Tam to bylo úplně jindy, tehdy tam do tebe byl rapl, já už ani nevím kvůli čemu, to se nevím. Že bys mě cvák, nemůžu svým způsobem, já říkám, tak pojď, dáme si to hned. A už si to nepamatuju, možná máš pravdu. Tak nějak to bylo, ale tak já nemám na to ještě tolik IQ, to možná tady ví pan Díra, vole. To možná ví. Pan Díra. To dalo práci, to už je rok, ne? Ale utřel teďko Bejra docela. Že hodně se jako píše a zmiňuje se tvůj věk. A hodně lidi tam jako píšou, jestli třeba jsi na to už moc starý nebo mladý. Tak jak se vlastně ty cítíš? No tak když by to nešlo, tak to přiznám. No tak starý, člověk je tak starý, jak se cítí, že? Jak to... Přesně, to řekl úplně nejlíp. Může být člověk ve 30 úplně zničený, nebo může být člověk ve 30, který bude úplně normálně na pohodičku prostě fungovat, jako. Aleši, podle tebe nejsilnější stránka Jaromíra? Tak pokud máš teda 25 zápasů, 24 vyhraných, 19 KO, tak jako... Má 25 zápasů, 24 vyhraných a z toho 19 zápasů je KO. Když jak máš 25 zápasů a 24 vyhraných. Ty krása. 19 KO, jsem to... 25, myslím, není jich víc, já nevím. Možná i víc. Jeden prohraný. Jo, to bylo s Polákem v hotelu Pyramida, to jsem si zlomil ruku o něj, no. Ty krása, dobře, no. A to bylo jako v nějaký profi, nebo v čem to bylo, kde se to dá dohledat? Profibox, no. Profiboxu si byl? No. A to si šel hnedka jakože... Profík, byl jsi hnedka, nebo jako amatér? Ale byl, my jsme boxovali s Rostěvou Osičkou, BBC už dávno. Takže nejsi amatérský zápasy? No jasně. A pak jsi prokousal, no, byl jsi jakože nejlepší amatér, vyhrál jsi republiku, nebo jak to funguje? Ne, profesionální box, to prostě začneš boxovat profesionálně, vstoupíš do, no normálně, no vstoupíš do Unie boxerů profesionálu, už nemáš zpátky cestu k amatérům, tak tam jsem vstoupil, to bylo 2000, něco takového, no. Jo, to není jak v kulturistice, že vyhraješ profesionální kartu. Já proto chápu, že to jako Bejrovi nedochází, mě to taky nedocházelo, ale teď už to chápu, protože v kulturistice, když chcete být profesionální závodník, tak musíte vyhrát profesionální kartu a pak můžete jít závodit mezi profesionální zápasníky. Tady, pokud boxuješ, řekneš si OK, chci mezi profíky, jdeš mezi profíky pravděpodobně. Přesně tak. Aha. Tak. Jednou řekni, že jsi to nevěděl, ty. A ti udělám radost, taky jsem to nevěděl. Ciferný IQ, ty jsi ciferný. Ano, ano. A ty jsi to nevěděl. Říkáš to správně. Ale IQ nerozhoduje o tom, co víte. Buď jsou lidi chytrý, anebo jsou lidi inteligentní, anebo jsou obojí. To je otázka, kterou pokládáme, nebo pokládá Tomáš, když tu sedí vždycky každému. Zdravíme Lesíčka, čau Lesíčku, jak to jde ve čtvrtce, kamaráde? A ta otázka zní, na který jiný zápas vaší karty se kromě toho svého přátele, vy dva Aleši i ty Jaromíre, těšíte nejvíc. Je tam spousta zajímavých zápasů, 14, včetně toho vašeho, tak na jaký další zápas Morfále. Se těšíš? Já se těším na Žraloka s Mikuláškem, s Babou Jagou. Na to se těším. Žralok mě minule překvapil, jak boxoval. Já nevím, jestli to byla taktika, ale bylo to jako zajímavě vedený utkání. Pak se prostě vohnal přesným zadním mákem, poslal, Randy se jmenoval ten Randis. Vlastně na body asi prohrával v tu dobu, ale měl to dobře rozmyšlený, zastavil se a úplně přesně trefil, tak Vence Mikula. Jakože, soukupíku, neměl to rozmyšlený, byla to náhoda. Aleši, co ty, na jaký další zápas se tě těšíš? Na mýho syna. Jakub Kroka. Yes. Který bude zápasit s Davidem Čonym, je tam mezi nima přes noť, já to udělám. To je tvůj syn? Jo. Fakt, to jsem nevěděl. Že fandíš jemu, ty jsi, ale já jsem viděl, že jsi vysílal i za soupeřem. S Davidem Čonym si vysílal, takže s tím asi jsi taky za dobře. Vysílali jste spolu a... Ty to sleduješ? Já jsem viděl nějaký živý vysílání, sleduješ, asi ze záznamu, ale jsem viděl něco. Nějaká otázka byla? No, ta otázka zněla tak, že vlastně ty s jeho soupeřem ale nemáš problém. Ne. Ale fandíš Kubovi, je to jediný zápas, na který se těšíš. Jasný. A na žádný další nej už se netěšíš. Ani přesně kdo tam všechno jakože je. Začnu s tebou, Jaromíre. Nejčastější otázka byla, jestli se na Barandově, což je tvoje televize, bude vysílat pořád tréninky Jaromíra Soukupa. 50 na 50. Ty vole, tréninky Jaromíra Soukupa, to je dobrý nápad na seriál, ne? Tomu možná teď dal námět na nový program. Abys to řekl přesně, to myslím 50 na 50 teď, no. Máš tam nějaký... Olečníky, to není jenom moje, ale určitě se tréninky Jaromíra Soukupa vysílat nebudou. Pod toho jsou sociální sítě. To není televize. Televize je jiný biznis, než jsou sociální sítě. Tam sbíráš reklamu, potřebuješ sledovanost a nevím, jestli by to teda někoho zajímalo. To asi těžko. To si můžeme pouštět na Instagramu asi. Nebo na vašem YouTube kanál. Pro změnu otázka na tebe, Aleši. Je Kroka tvůj pravý syn, anebo je to druhý Meissner? Syn. Pravej. Yes. Tak no, kepuje, čet. Není to jeho pravý syn. Kepuje. Pošoup jeho mámu. Logicky, tak asi jakože to je syn. Mhm, okej. Okay. Tak, otázka... Je to kepče,
Bude hrát Matouš Kaluba sekuriťáka nebo právníka v pořadu Soudkyně Barbara? To se už nenatáčí, to Soudkyně Barbara. To se natočilo 3000 dílů a to už se... Ty krávo, 3000 dílů, to je extrém. Nenatáčí, to se reprízuje, takže určitě hrát nebude. A já myslím, že on tam hrál, a Aleš tam taky byl, že jo? Taky, taky. Nebo v... Moc to Jaromírez neplatí, ale no, slabší. No, víš. No, šetří, jo. Doba je zlá. Šetří. Doba je zlá, Kamile. Kamile, lakomí Kamile, šetříš trošku, víš. To už se nenatáčí, Soudkyně Barbara, ale Matouš Kaluba asi těžko. Cože? Ti zaměstnance a tak, co zaplatil? Neboj se, to víš, jo. Perfektně prdnul, ty vole. To víš, jo. Taková pěkná kočanda. Ty vole, kecej. Ty nečekal. No, hele, a, no a toho Kalubu tam přived ty, ne? Jo, jo. K nám do reakcí. Jo, jo. Vole, to teda jako... Tak, pojďme si dát druhou otázku na tebe, Aleš. Ty vole. Která tam byla psaná taky poměrně často. Hezky skeči. A zní, jaký používáš šampon na vlasy? Jo, různý šampony. Proč jsi teplej, jo? Nejsem teplej, mám přítelkyni už 3 roky, takže teplej nejsem. Já jsem vlastně viděl, jak zbrečel. Brečelásko! Ježišmarja, už mu to dává běh sežrat. Tomu se moc rád vyjádřím, ano, jo. To video Brečo, je samozřejmě pravé. Tě. A jo, je skoro 10 let staré, to tehdy to patřilo, jo, nebo bylo směřované k mé bejvalé přítelkyni, kterou jsem opravdu měl hodně rád. Já si nemyslím, že je něco špatného na tom vyjádřit city nebo pravý emoce vůči někomu, koho máte rádi. A já to musím natočit, lásko! To video pak bylo zneužito mojí bývalou přítelkyni, která neunesla rozchod. A je to pěkná svině, čet, na rovinu vám to říkám, že je to pěkná svině, že to udělala, dámy a pánové. Telefonním hovoru, který právě teď začínají, takže přátelé. Taky ho nebaví, tom ne. Takhle jedna skupená pleť. Dáme si recap, takový rewind. Čekujte to. Přesuneme se. Hele, taky to nebaví a divek odpoví Soukup, ne. Telefonním hovoru, ne, který právě teď začínají, takže psa... Kam on, jaký jednorožec, ty vole, ten bejr. Stročko jedna skupená pleť. Skurče, pojď, sedni si, sedni si, ukrasi. Co blbneš, ale... Zasranče, vole, ne. Zvrdanej, vole. A už je rubriku, hele. Protože jsem ten... Dvojciferný IQ, ty vole, vole. Skurče, vole. Šmára pli. Mě to nebaví. Já taky ne, já jdu do píči, nebudu tady s tebou. Mrdám tě do huby. Nebudu tady, píčo. A počkej, až to budu sundaný tu kazajku, ty sračko. Počkej, až to budu sundaný. Tlem se, ty sračko, vole. Přiteplená, vole. Tak to je jako konec, nebo co, vole? Poměrně čekal, jasně, dopadne, já jsem překvapený, jasně, ale že držel až tak dlouho. Ale jestli si všim, já jsem se snažil to tady nějak klidnit, ale to je to opravdu. Ten už se ani nechce sednout, Soukup. Já jenom abych divákům objasnil, dnešního moderování, dnešního Biforu jsem se vzdal právě kvůli nestrannosti, kterou bych asi jenom těžko udržel, já divákům moc fandím. A asi bych nebyl dobrý moderátor pro dnešní vysílání, dneska bych nedokázal být nestranný, proto jsem se toho neujal. Je to profík, no. Ale když tam není, měl jsem samozřejmě pár slov k němu, věřím, že to uvidí zpětně. Jediné, co musím říct, ať si krotí svojho synáčka, protože mu trošku přerůstá přes hlavu a začíná být reálně zajímavější než on sám, takže pokud o ten zápas... Jakoby ono, řekl to dobře, ty... Ale jako má pravdu, že Kroka začíná být zajímavější než Bejer, okej, Bejere, možná by si měl přitvrdit trošičku, nebo ti tady synáček přebere tvůj jobíček, vole, kamaráde, tvůj jobíček ti přebere synáček. Tak máme tu dalšího volajícího. To se bylo, můžeme telefonovat do rána. Tak, vydrž. Ježiši Maria, proč? Ale tady máš dalšího hosta. Slyšíme se, halo, na co se... Hlavně, ať nespívá, nebo nevyhlašuje top 10 sexy chlapů, vole. Aha, dobře, ahoj. A přišel vypít ty vole Prime. On měl jenom žízeň a šel splnit side quest. Ahoj, tady Dave 10, a.k.a. Haha, Dave 10, chat. Chtěl bych nejdřív pozdravit MG Fitmana a tam otázku na pana Soukupa. No. Hezký chat, let's go! Děkuji, kámo, chat. Týpeček se dovolal do kleše, dámy a pánové. Let's go, pěkně, kámo. Nebudu tě dál zdržovat, Mirku. Díky moc za dnešek. Jirku. Přátelé, tak vám moc děkujeme, že jste to sledovali. Já každopádně doufám, že se vám tahle reakce líbila. Jak jsem říkal, pokud byste chtěli, můžete koupit lísky pomocí mého odkazu, který najdete v popisu videa. A samozřejmě využít slevu na Jim Beam pod kódem MGFitman5, co platí na Slovensko.